Jak už jsem avizovala, já jsem původně chtěla přednést příspěvek trošku o něčem jiném. Chtěla jsem se věnovat částečné centralizaci programu, zejména filmové dokumentární tvorby v regionálním studiu a vlastně tomu, jaký to má vliv na dramaturgické uvažování. Možná to mohlo být takový doplněk k Petrovi, ale určitě se k tomu dostaneme i v rámci panelové diskuse. To předjímání se myslela hlavně v tom, že samozřejmě kreativní producenti vědí, když přijdou prezentovat náměty na programovou radu, jaké jsou preference programové rady, a protože chtějí vyrábět, tak jim nabízejí to, co ta programová rada v podstatě chce. Výsledkem potom podle mého názoru je, že často zejména filmová tvorba produkuje velmi podobné pořady s velmi podobnými tématy, velmi podobných žánrů. Jinými slovy, ideální je, když je to miniserie a když to má nějakou kriminální zápletku, možná trošku zdánlivě ještě s nějakým jiným tématem v pozadí, ale ta kriminální zápletka je tam důležitá. Je důležité, aby člověk po něčem pátral. Ideálně, když se tam objeví někdo z herců Davidského divadla a když to režiruje někdo z konkrétních režisérů. Je to jenom takový jako model, zajisté bychom našli v té filmové tvorbě i pořady, které tady tomu modelu neodpovídají, ale určitě bychom našli velkou míru těch, které tomuto modelu odpovídají. Tím, že před 10 lety došlo k nějaké restrukturalizaci, která v podstatě znamenala, že v televizním studiu Ostrava, kde byly 3 programová centra, tak vznikla vlastně 2, plus je tam jako centrum dramaturgie, o tom ještě budu mluvit. A jejich kreativní producenti vlastně spadají přímo pod Prahu. A funguje to vlastně jiným způsobem, než to fungovalo předtím, kdy programová centra nebo konkrétně regionální studia třeba dostala konkrétní nějaká vysílací okna s konkrétními žánry a pak bylo na nich a na dramaturgii toho regionálního studia, jak ta okna obsadí. Teď je to tak, že ti kreativní producenti chodí s náměty před dramaturgickou nebo programovou radu v Praze a ta rozhoduje, co se bude vyrábět s poměrně velkým předstihem. Takže to jenom o tom jsem chtěla mluvit víc, ale protože se stalo tento týden, co se stalo, tak jsem to trochu obrátila a budu mluvit o tom, proč vlastně to regionální studio potřebujeme, že i v rámci toho, co to televizní studio i v posledních letech vyprodukovalo, je vidět, že je tam nějaká jiná perspektiva, nějaký alespoň pokus vidět věci jinak, přicházet s jinými věcmi a potom je tam ta důležitá jakoby třetí kreativní skupina nebo programová skupina a to je ta jediná, která jakoby spadá do dramaturgie vlastně a řízení a i rozpočtu ostravského studia a to je centrum dramaturgie, tak se to jmenuje, že? Kde se vlastně vyrábí řada vzdělávacích pořadů, řada pořadů pro děti, většinou jsou to tedy studiové pořady, ale nejen. A vyrábí se tam řada nějakých dalších vzdělávacích pořadů, Dobré ráno, potom živě vysílané pořady Sama doma a Na stopě a tady tyhle ty věci. Jak jste se mohli dočíst, v tisku minulý týden, myslím, že na konci května, nás generální ředitel České televize Petr Dvořák obdařil tou zprávou. Tak vzhledem k tomu, že se nezvyšují koncesionářské poplatky, tak televize musí ušetřit 900 milionů korun. A rozhodla se, že je ušetří škrty v nejrůznějších oblastech. Celá třetina těch škrtů se týká ostravského studia, ale to se týká toho centra dramaturgie, protože z těch dalších 600 milionů, které zbydou,
Tak 320 milionů mají být škrty na původní tvorbu filmovou a dokumentární. A to se samozřejmě taky týká Ostravy, těch dalších dvou skupin, jejichž kreativní producenti spadají pod Prahu. Jo? Čili ty škrty pro to ostravské studio budou ještě víc než třetinu. Jo? A těch 300 milionů, které tedy se škrtnou na dva roky, 2023 a 2024, podle tedy toho plánu, Centru dramaturgie v podstatě představují kompletní zrušení výroby ostravského studia, kromě zpravodajství a aktuální publicistiky, kterou zpravodajská redakce vyrábí, což představuje pořady Týden v regionech, Zajímavosti z regionu, což jsou ale v podstatě z velké míry dneska trochu kompiláty zpravodajství Události v regionech, které se vysílá každý všední den v 18 hodin. Ještě tak třeba dříve Týden v regionech i ty Zajímavosti v regionech nabízely i některé originální reportáže. Dneska už maximálně nějaké prodloužené z toho týdne, anebo je to úplně kompilát. Takže to v podstatě znamená zakonzervování ostravského studia, zrušení veškeré studiové výroby. Jo. Což tedy považuji já za v podstatě naprosto skandální, neakceptovatelné, vlastně i bezprecedentní, vzhledem k tomu, že ostravské studio má 66 let historie, začalo vysílat na Silvestra v roce 1955 a také vzhledem k tomu, že je to opravdu minimálně v Moravskoslezském kraji považováno za nedílnou součást kulturní a společenské identity regionu, taky podle mého názoru hraje roli jednoho z významných stabilizačních faktorů, pevných průsečíků rozdělené společnosti, a v neposlední řadě je na něj navázáno i vzdělávání v oboru filmu a televize a médií na regionálních univerzitách v tomto regionu, kterých je hned několik. Takže za mě to je velký problém a myslím si, že by se strukturou těch škrtů, která tedy je postavena silně v neprospěch ostravského studia, měla zabývat jak Rada České televize, tak politická reprezentace, a to nejen politická reprezentace v regionu, v kraji a ve městě, ale i politická reprezentace v České republice. Na Seznamu včera vyšel článek, nějaká analýza, která trošičku spekuluje o tom, že je to taková otevřená hra Petra Dvořáka, že úmyslně tedy sahá na ostravské studio České televize, protože ministr financí je z tohoto regionu a také Aleš Juchelka z ANO je z tohoto regionu a má k tomu televiznímu studiu i nějaký profesní vztah, protože tam dříve pracoval a tak dál. Já se trochu obávám, že to tak není, že ta analýza je v tomto ohledu trochu spekulace. Myslím si, že kroky vůči tomu ostravskému studiu z centra jsou dlouhodobě takhle přezíravé a alespoň já ten pocit takový mám, jak z mého 19-letého působení v ostravském studiu, tak nyní, když to sleduji už pouze jako pozorovatel. Tak, já jsem se pokusila projít posledních 25 let tvorby ostravského studia a vybrat z něj alespoň něco napříč žánry, co by nějakým způsobem ukazovalo na to, že ostravské studio se snažilo vždycky nějakým způsobem hledat nějaké nové cesty, popřípadně nějaká nová témata, nebo otevírat témata, která třeba nejsou nová, ale která jiná studia v České televizi v té době
neotevírala. A ukázat, že ten regionální aspekt je vlastně důležitý a že vlastně nabízí nejenom nějaký pohled z dálky, který potom nabízí nějakou jinou optiku, ale že je podstatný prostě i pro ten region samotný. Tak začala bych dramatickou tvorbou, je to tedy opravdu jenom výběr. Jo? Určitě, kdo to sledujete, tak byste vybrali třeba jiné věci. Je to opravdu můj výběr. Začala jsem dvěma velmi experimentálními filmy, Minulost a Happy End. Nevím, jestli jste je viděli, jsou to filmy, které vznikaly ve spolupráci s FAMU, ještě v tehdejší tvůrčí skupině Vladimíra Štvrtni, a jsou to opravdu artové filmy v roce 1998. Takovýmto projektům ještě byla Česká televize nakloněná. Myslím si, že ani jeden z těch projektů dnes by už nebyl tou programovou radou přijat, možná ani na ČT Art, protože obecně mám takový pocit, že česká ČT Art není úplně ČT Art, ale možná ČT Mainstream Kultura, jo? Ale, nebo že se zaměňují ty pojmy kultura a umění, a že to art v tom názvu implikuje to umění, ale ne vždycky to tak je, jo? Osobně si myslím, že ne, protože jinak si nedovedu představit, že na ČT Art vysíláme Eurosong Contest nebo koncert bratrů Nedvědů nebo takovéhle věci. To tam podle mě vůbec nepatří, možná to patří na dvojku, možná na jedničku dokonce, ale jednička je zase takový vlastně reprízový seniorský kanál. Mě vlastně jako překvapila ta reakce toho, že se ruší ČT 3, jakože to způsobilo takovou nějakou živou reakci, protože mám pocit, že ČT 1 je teda vlastně programově naprosto jako totožný kanál s tím, že teda večer ve 20 jako občas uvede nějakou původní novou tvorbu, ale jinak teda mám pocit, že to je vlastně jako kanál, který hodně reprizuje. A že se zase od ČT 3 tak moc neliší. Takže to je jenom taková krátká odbočka. Minulost například v roce 1998 byl takový pokus udělat film s neslyšícími hrdiny, který zároveň byl i pro neslyšící. V tom filmu se moc nemluví. Když tam jsou nějaké ruchy a tak dál, tak je to všechno opatřeno titulky. Byl to velmi zajímavý projekt, kde ještě z každého vstupného tehdy v kině šla nějaká částka právě asociaci pro neslyšící. No, dále tady mám nějaké další filmy. Píseň o lítosti, což je televizní adaptace knihy Viktora Fišla, historický distribuční film podle scénáře spisovatele Vladimíra Kernera, Pramen života Der Lebensborn. Velmi zajímavé, strhující drama, inspirované skutečnými událostmi 50. až 70. let minulého století. Udělení milosti se zamítá. Obecně si myslím, že právě ostravské studio otevřelo, a to jak v hrané tvorbě, tak v tvorbě dokumentární, téma zločinu komunismu v českém mediálním prostoru. V dokumentární tvorbě se mu věnovalo tomuto tématu opravdu poměrně hodně, nejen jednotlivých dokumentů, ale i sérií, a otevřené bylo toto téma už tedy na začátku milénia, třeba tady v tomto filmu Udělení milosti se zamítá. Je tady seriál, rodinný seriál o ztracené lásce podle scénáře Evy Hudečkové, Příběh čtyř nezaměstnaných dělníků, Sluneční stát, televizní film Boží duha o česko-německém pohraničí těsně po konci druhé světové války na motivy stejnojmenného románu Jaroslava Durycha, vesnické drama
z prvky černé komedie Díra u Hanušovic. Originálně pojaté drama Spravedlnost Petra Bebiaka, Cesta ven, omlouvám se za překlep, která se týkala zase romské komunity, Dubbing Street, který seriál, který slavil úspěchy i na evropské scéně, a miniserie Herec, třeba film Modelář Petra Zelenky a tak dále. Když se podíváme na dokumentární tvorbu, tak tady právě začínám těmi dokumenty nebo různými sériemi, které se věnovaly zločinům komunismu a samozřejmě nějakým tématům obětí v Rusku a ruského teroru, tím myslím hlavně zločin jménem Katyň a Lepku. A dále tady jsou vlastně originální dokumenty nebo série, které se věnují už tomu českému prostředí. Končím tam těmi zašlapanými projekty, tak to není tak úplně o zločinech komunismu, ale je to o zajímavých projektech, které nebyly realizovány z různých důvodů. Možná bychom mohli to nazvat jako takový třeba i vzdělávací dokument. A tady jsou další velmi zajímavé buď dokumenty nebo série. Jak vidíte, velká část z nich se věnuje tématu nebo nějak se vztahuje k dokumentu historickému. Zejména třeba tady série Fenomén Underground nebo Raport o velké válce byly opravdu velmi zajímavé velké projekty, které otevřely témata, o kterých se také předtím moc nemluvilo nebo nebyla zpracována, předpokládala poměrně velké rešeršní práce. Samozřejmě je tady i koprodukce dokumentů Švéd v Žigulíku a Identita ES, což jsou dokumenty, které sbírají ceny po celém světě. Teď už jsme u pořadů, které jsou tak trochu mimo film nebo hranou tvorbu a dokument, jsou na nějakém, buď to jsou vzdělávací pořady, nebo je to prostě nějaká vzdělávací publicistika. Tady bych upozornila třeba na pořad Pod pokličkou, ve své době poměrně originální, jak svým tématem zdravotních aspektů potravin nebo prostě vlivu potravin na zdraví člověka, tak svým zpracováním, které kombinovalo vlastně normální běžnou publicistiku s animovaným komiksem. Dále pořad, který se zabývá ekologickými problémy, Nedej se, Veřejným prostorem Refresh a Vzdělávání pro děti. To jsou všechno pořady, které v tuto chvíli ještě běží nebo běžely nedávno. Draci v hrnci, Ty brďo, Dějepic, Ola Niño, z těch pořadů je víc. Tohle je jenom výběr. Vrátím se ještě k té jiné perspektivě. Myslím, že z těch pořadů, které jsou opravdu takovým průřezem posledních 25 let a současnosti ostravského studia, je vidět, že se Ostrava přesto všechno, jak před 10 lety prostě došlo k nějaké centralizaci dramaturgické v podstatě, tak se snaží prostě nacházet jiná originální témata, která se pokouší vidět nějakou jinou optikou, anebo témata zavedená, která zase nahlíží poněkud jinak. Což samozřejmě může, protože pokud tvoří opravdu lidé, kteří jsou ze zdejšího regionu, tak jsou nějakým způsobem zasaženi ať už kosmopolitností Ostravy a regionu, vzdáleností od centra i nějakou opomíjeností a tím, že kultura v tomto regionu je
stále cosi, co je jako vyvzdorované. A samozřejmě i tím, že se Moravskoslezský region stále transformuje, protože patří mezi restrukturalizací průmyslu jeden z nejpostiženějších regionů v České republice. Ta transformace, kromě toho, že tady samozřejmě máme nějakou fabriku na auta, tak se právě hodně týká kulturních projektů. V Moravskoslezském kraji je kulturní průmysl na velkém vzestupu. Je tady několik velmi zásadních festivalů, a tím nemyslím jenom Colors of Ostrava nebo Mezinárodní diskusní fórum Melting Pot, ale třeba i Janáčkův máj, Janáčkovy Hukvaldy, Svatováclavský hudební festival a další podobné akce, které přesahují vlastně tento region. Takže bych chtěla na konci vlastně zdůraznit to, že existenci plnoformátového studia České televize v Ostravě považuji za naprosto zásadní a že věřím, že v budoucnu bude produkovat nejen snímky respektované, ale z hlediska tematického a tvůrčího také ukotvené v regionu a že bude vnímána nejenom jako nějaká tajemná továrna na sny, ale jako respektovaná kulturní instituce, která podle mého názoru tvoří páteř kulturního života v regionu. A teda doufám, že to, co se chystá, se podaří zvrátit, že se to nenechá ani televizní studio v Ostravě, ani regionální politická reprezentace líbit, že to nedopustí, protože si myslím, že by to pro tento region bylo fatální. A to i s ohledem na to, že jsou samozřejmě pořady, ať už hrané, dokumentární nebo jiné produkce a žánru, které se za těch posledních 25 let úplně nepovedly. A i s ohledem na to, že prostě ta centralizace má vliv i na dramaturgii, jak už jsem uvedla. Konec konců viděli jste, že seriály typu třeba Stíny v mlze jsem v tom svém výčtu podstatných pořadů České televize neměla. Tak děkuju za pozornost.